Čau lidi, moje jméno je Sitira. Já vás vítám u nového videa, tentokrát to bude cancer. Nebudem to kurva zdržovat a jdem na to. Otázka od Matyho 003. Máš holku? Harry, kámo, Harry. Máš rád cigány? To bude lepší. Až budeš super famous, vysedeš se na nás menší youtubery, co se s tebou bavili, než jsi byl famous? No, jasně. Kolik sníš denně rohlíku? Dneska jsem snědl 100 000 by the way. Chtěl bys nový iPhone 7? Je to skurvená sračka. Uděláš někdy nějaký song, protože bych si to s tím hlasem rád poslechl. Víte co, dámy a pánové, já před váma zkusím něco zaspívat. Otázka od Aduse. Jaký je tvůj cíl na YouTube? Kámo, víš co bych chtěl? Chtěl bych někdy kurva dosáhnout 20 kliků s výskokem a mít ten anti-cancer oblek. Radši sednout na koláč a sežrat dildo, nebo radši sednout na dildo a sežrat koláč? Kámo, samozřejmě, že kurva sežrat bramboráky. Jak bys chtěl kurva do píči sežrat koláč? Je to vůbec kurva možný? Máš mě rád. Celýho srdce tě nenávidím. Kdo je podle tebe na české scéně nejvíc skanc? Datel, Genis, Ikaro. Tvůj největší halu ze základ, jsme zapálili, vole, na hajzlu koš? Takže paní, to stejný jsem udělal i s mobilem. Ale znáte mě do píči, znáte mě. Kvůli čemu jsi začal natáčet na YouTube? Přivedlo tě k tomu něco? Pojebanej silver button. Tohle je Superstar z roku 2011, že? Štefan Lukáš, 37 let. Teďka se podíváme ještě jednou na to video z roku 2009. Tady má 29 let! OK, dámy a pánové, tady bychom to mohli ukončit, když tak se moť like, jestli mi chceš hodně podpořit, tak tohleto video sdílni. Uvidíme se u dalšího videa a zatím. Pičo!